Teda, autíčka, vy máte takový krásný nový balon. Chili, podívej se na ten krásný balon. Chili, nechceš si hrát spolu se Sunny a Barry? To vypadá dobře, super nákladňáku. Malý Chili je na pláži a tváří se nešťastně. Asi ho musíš znovu rozesmát. Co ti je, malý Chili? Necítíš se dobře? Pojďme hrát na schovku. Vystřídáme se. Chili, běž se schovat a my budeme počítat do tří, jo? 1, 2, 3. Před pikolou, za pikolou nikdo nesmí. Ach jo. Chili dneska nemá dobrou náladu. Jak mu jen vykouzlíme úsměv na tváři. A teď polechtáme další autíčka. Třeba se Chili rozesměje. Super nákladňáku. Asi to bude chtít přeměnu. To je kouzelnická hůlka? Na kouzelnické triky? Chili, není to nejhezčí a nejbarevnější Lego, které jsi kdy viděl? Chili, nechtěl bys balóny? Zkus ještě něco, super nákladňáku. Ale ne, Chili má pořád špatnou náladu. Nefunguje to, super nákladňáku. Zkus se znova přeměnit. Wow, pavoučí nákladňák musí Chili ho rozesmát. Podívej, Chili. Není ta pavoučí síť perfektní? Koukni, super nákladňáku. Konečně to zabralo. Už toho můžeš nechat, super nákladňáku. Chili má radost, protože vidí čeda. Je mi líto. Chili, nemáš hlad? Super nákladňáku, použij SN3000, ať Chili mu pořídíme něco k jídlu. K čemu potřebuješ tu vrtuli, super nákladňáku? Aha, přinese ten nedojezený koláč, který si nechal v restauraci. Chili, když se teď najíš, budeš veselý a usměvavý? Chili, máš už sílu? Můžeme si hrát s balonem? Díky, super nákladňáku, že si Chili mu vrátil chuť do života.